Mozartovo tajemství. V Kongu Mozartovo tajemství. Ale těstoviny, jo. Pene alla gorgonzola. A pod tím je napsáno, že v tom je niva, ajdam a smetana, ty vole. A tady bez nějakého jako uvedení čehokoliv je najednou tatarská omáčka. A kepuč. Kepuč, vole, přátelé. A u toho je smajlík, jako vole, sranda. Polívka smrdí jak ve školní jídelně. Chutná to taky tak, vole. Tady je pěkně roxupava, vole. Tady prostě ty lidi, kteří sem chodí, to musí mít předplatný v lékárně, protože musí žrát prášky na žlučníka, na žaludek, ty ve potunách. Steak z norského lososa v parmské šunce s anglickou zeleninou. Co to je anglická zelenina? Teplá zelenina s troškou másla, to znamená, že kukuřice. Aha, tak jsem s tím. Přehlídka mražený zeleniny tady. Tak tohle je teda jako pecka. Na férovku, oši, vy v tom biznisu vůbec nemáte co dělat. To. Vy si prostě zahráváte se zdravím těch lidí. Naprosto regulérně. Vy nevidíte, že máte v kuchyni pneumatiky? Ty to nevidíš? Já to jako vidím. Zodpovědná osoba? Vy vůbec nemáte právo vařit. Nechci být osobní, ale jak to kurva může vypadat u vás doma, ty to takhle vypadá u vás práci. Dobrý den. Dobrý den, brekeke. Čochtan junior jméno mé. Třeboňské rybniční soustavy. Proč mi tohle děláte? Mám tady krásnou sluj. Provozujeme tady první třeboňskou unikovou hru Kvák. Tak prima, no. To pojďme. Pojďte dál. Dva kilásky za Berlínem, mastil si ho hermelínem, ty vole, to je pecka. Ty vole, to je něco. Bych blil. Srač, vole, já vám něco povím tomu, co jsem tady jedl, jo. Klokana mi doporučila vaše servírka a musím říct, že to z toho ze všeho bylo vlastně asi to nejhorší. Je to nejhorší, já to vím. Počkej, to víš a servíruješ to, jak to je? Já jsem třeba proti Klokanovi, ale... Jsi Spartan nebo co? Ne, Klokan nepřijde zrovna dobrý. A tadyhle ty kousíčky, co jsem vozí mražený, to je prostě peklo. No, spojím trošku. No, příště. Přidej. Nebude žádný příště, vole. A. Příště už na té hospodě bude cedule zavřeno. Stejně jako v tom pingpongu. Musíš reagovat hned. A začal jsem ti tykat u toho pingpongu, tak ti budu tykat dál, abych to mohl líp poslat do prd***. Jo, když budeš něco dělat blbě, jo? Dobře. Labožství je můj obor! Přestaň mě tady pofňukávat, Marč. Ale, pan Polreich... To s***ala modrovláskou. A teď padej z mýho snu. Je to můj sen. Ne, teď už není. Zdeňo, vstávej. Co to sakra bylo?